Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 4931 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 11 hodin 0 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 4931 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 11 hodin 0 minut. Osobní vlak číslo 4924 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Vranovice, pravidelný příjezd 10 hodin 59 minut, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 3. Vlak zde jízdu končí. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. K příchodu použijte výhradně podchod. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 4, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4931 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 11 hodin 0 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Tišnov. Osobní vlak číslo 4924 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Vranovice, pravidelný příjezd 10 hodin 59 minut, přijel k nástupišti číslo 3, kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 977 Porta Celi společnosti České dráhy linky R9 ze směru Praha Smíchov. Pravidelný příjezd 11 hodin 12 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 13 minut bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Přestupujte do osobního vlaku číslo 4615 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Břeclav na nástupiště číslo 3, kolej 1. Pravidelný odjezd 10 hodin 30 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4908 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Vranovice přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov a Žďár nad Sázavou, pravidelný odjezd 10 hodin 30 minut. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. K příchodu použijte výhradně podchod. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, kolej 1, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4615 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Břeclav, pravidelný odjezd 10 hodin 30 minut.
Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 2, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4908 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Křižanov a Žďár nad Sázavou, pravidelný odjezd 10 hodin 30 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Zvratka společnosti České dráhy linky R9 ze směru Brno hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 10 hodin 33 minuty. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. K příchodu použijte výhradně podchod. Stanice Tišnov. Rychlík číslo 11584 zvratka společnosti České dráhy linky R9 ze směru Brno hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Smíchov, pravidelný odjezd 10 hodin 33 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.